zmotat a vstát, pokračovat dál a nečíst manuál. Ty víš, že je v tom víc děje, když se neptáš, co správně je, dál před ničím už necouváš. Chtěli bychom lítat, ale utrhli nám křídla. Naučím tě stát pevně na nohou. Stačí se jen dívat a přestat se hlídat, jít kam cesty žádný nevedou. Nic není tak zlý, aby nemohlo být hůř. Nic není tak zlý, pak se rozjasní. Nikdo netuší, co se může stát. Lepší je se splíst, než druhý poslouchat. Ty víš, že je